Vítám vás u sledování dalšího květnového vydání Karvinského expresu. V tomto vydání se podíváme za seniory, které navštívil známý ilustrátor dětských knížek Adolf Dudek. A také se zastavíme na základní škole Prameny, kterou navštívil extraligový hokejista Daniel Kurovský. Hned dva úspěšné zákroky krátce po sobě mají za sebou karvinští strážníci. V prvním případě zadrželi mladíky, kteří utekli z výchovného zařízení a také bezprostředně po činu chytili pachatele vloupání do jedné z prodejen. Bohužel při pronásledování jednoho z pachatelů byl jeden ze strážníků zraněn. Krátce po půlnoci zavolala na karvinskou městskou policii žena, kterou nožem ohrožovali dva mladíci. Operační okamžitě poslal na místo strážníky, kteří po několika minutách běhu uličkami a podchody v centru města jednoho z nich chytili. Leží si! Ruce dozadu! Obdrželi jsme po půlnoci oznámení ženy, která oznamovala v podstatě loupežné přepadení, kdy byla dvěma mladíky ohrožována nožem u dlouhých vidlí. Ve finále jim hodila cigarety. My jsme si zpočátku mysleli, že se jedná o nějaký žert, že žena byla naprosto klidná. Kolem jel ale velitel ve službě v neoznačeném autě, mladíky zahlédl, vyrozuměl všechny hlídky, no a podle záběru jasně patrné, že ve finále teda dva mladíky jeden strážník stíhal a toho jednoho omezil na osobní svobodě u restaurace 603. Posledně se zjistilo, že jsou to velmi známí utečenci z výchovných ústavů a myslím, že by se měli asi zákonodárci trošku zamyslet nad tím, že přece není možné, aby děti s kriminální kariérou jen tak opouštěli ústav, kdykoliv si usmyslí. Bezprostředně po oznámení loupeže zahájili karvinští policisté a kriminalisté v součinnosti se strážníky městské policie rozsáhlé pátrání. Prvního mladíka zadrželi strážníci a chvíli na to policisté zadrželi také druhého z mladíků. Starší z dvojice, kterému bylo před pár měsíci 15 let, byl obviněn ze spáchání provinění loupeže, za což mu hrozí trest odnětí svobody maximálně na 5 let. Další incident se stal jiný den v 6 hodin ráno, kdy si pachatelé vybrali prodejnu alkoholu v Karviné Novém Městě. Vloupali se do ní zezadu z ulice Závodní. Na místo vyjeli prakticky všechny hlídky a pak nastal docela frmol. První mladík vyběhl na třídu osvobození, běžel směrem do ulice Jánského, kde si otevřel klíčem jeden vchod. Zavřel dveře těsně před přiběhnutím strážníka, který bohužel vyrazil skleněnou výplňu, to se zranil, rozbil si ruku, měli zranění nohy a ten pachatel utekl zřejmě do některého bytu, pak si ho policie vyzvedla. Z místa činu se pokusil utéct i druhý pachatel se psem, ten byl dostižen na třídě osvobození. Třetí mladík dělal jako, že tam není, ale podle svědku tam v podstatě hlídal, takže byl taky omezen na osobní svobodě. Karvinští kriminalisté se případem intenzivně zabývají. Obyvatelé Karviné i okolí jsou zváni na třetí ročník food festivalu Smačnego, který se uskuteční tuto sobotu na lodičkách od 10 do 19 hodin. Fanoušci fotbalu jsou zváni na zápas mezi MFK Karviná a FK Třinec. Koná se tuto neděli 28. května od 17 hodin na městském fotbalovém stadionu. Pro karvinské házenkáře skončila náročná sezóna se spoustou těžkých soubojů. Ziskem stříbra, a tedy titulu vícemistrů házené, gratulujeme. Známý ilustrátor dětských knížek Adolf Dudek zavítal do nového domova v Karviné, aby tady pobavil seniory. A nejen to, pokusil se vrátit je zpátky do dětských let a společně se tak připomněli základy kreslení. Ilustrátor Adolf Dudek je známý a oblíbený především mezi dětmi. Před pár dny ale rozesmál i seniory z denního centra služeb a nového domova, kde si pro ně připravil lekci základních pravidel kreslení. Seniori si tak mohli společně s ním připomenout, jak správně nakreslit postavu nebo co stačí udělat, aby rozlišili obličej dospělého člověka od dítěte. Nakreslíte tátovi vrásky, spadnou víčka, kruhy pod očima, chlupy z nosu, chlupy kolem uší a máte svého dědečka. Rychlokurs obsahoval hlavně radost kreslení, radost života a to, že kreslení nás přenáší do jiného světa, vlastně do toho světa, který zrovna kreslíte. Takže ty lidi zapomněli na starosti kolem sebe a ocitli se v tom obrázku a hlavně s úsměvem. Velký rozdíl mezi kreslením s malými dětmi a seniory pan Dudek nevnímal. Podle něho to bylo podobné. Kůň jednou hříbětem, člověk dvakrát dítětem, takže jsem byla mezi dětskama. Bylo to podobné, jenom to bylo trošku pomalejší. Sami jste viděli, že jsem hodně zpomalil,
a ani jsem se nepoznával. Posunulo mě to hranice, protože už mám tatínka také v tomhle věku a dovedu se do těch lidí vcítit a říkal jsem to jakoby pro mýho tátu. Takže jsem dovedu tu generaci víc chápat než třeba před 20 lety. Kromě kresby lidského těla se naučili seniori pracovat i se základními geometrickými tvary. Naučili se, že pomocí základních geometrických tvarů kolečka, trojúhelníku, čtverce a obdélníku se dá nakreslit celý svět. Jak jednoduché. Výborně, mysleli jsem, že vůbec nepůjdeme, protože jsme už neschopní, ale dobré to bylo. Aspoň jsme se procvičili zase, namalovali. Ještě něco dovedeme. No, bavilo mě to. No. Jo, ty domečky, autičko. No. Adolf Dudek do nového domova zavítal díky projektu Karvinské regionální knihovny, která seniorům z denního centra služeb a nového domova přináší různé aktivity. Máme projekt, který podporuje nadace OKD Léčba nejen knihou a v rámci tohoto projektu jsme pozvali pana Dudka, který nám udělal krásný kurz kreslení. Zpestřili jsme dopoledne klientům těchto dvou zařízení a myslím, že ty úsměvy na tváři jsou viditelné a že se jim líbilo. Zavzpomínali jsme si na svoje dětství, na naše knížky dětské. Pan Dudek nám je přišel ukázat, takže jsme si fakt jakoby vzpomněli. No a kromě toho jsme se učili kreslit, což bylo fajn a budeme třeba zvažovat, jak nám doporučil, nějakou tu autorskou výstavu společnou. Takže v rámci toho spolupracujeme s regionální knihovnou už 2 roky a jsme moc rádi, že nás zapojují do svých programů, protože je to zase zpestření pro náš domov, pro naše klienty. Takže jim moc děkujeme. Extraligový hokejista Daniel Kurovský navštívil svou bývalou základní školu Prameny a nepřišel s prázdnou. Školákům přinesl i pohár TG Masaryka, který společně s mistrovským titulem čerstvě vybojovali Třinečtí oceláři. Daniel Kurovský, trojnásobný vítěz hokejové extraligy s Třineckými oceláři, se na chvíli vrátil do své základní školy Prameny, aby v tělocvičně, kde na něho čekali školáci, prozradil vše, co je zajímalo. Všetečných otázek bylo připraveno opravdu hodně. Které město je pro vás srdeční záležitost a máte výběr? Karviná, Havířov, Třinec. Určitě Karviná. A to chce aplaus, dětská! Po 10 letech se také setkal se svou třídní učitelkou. Tak jsme rádi, že na Prameny chodili tak úspěšní žáci, jako je Danek Kurovský. I když mě předrostl, tak doufám, že bude růst i ve svých krásných dalších sportovních úspěších. No a přejeme ti, ať se ti všechno jenom daří. Na základní školu vzpomíná extraligový hokejista velmi rád. I právě tady piloval první základy práce s hokejkou a účastnil se třeba i florbalového turnaje Czech Street Hockey. To v roce 2011, když jsme reportáž natáčeli, ještě nikdo nevěděl, že ho čeká hvězdná hokejová kariéra. Chtěli jsme to celé vyhrát, protože minulý rok jsme skončili druzí. Tak letos to chceme vyhrát. Vrací se mi vzpomínky do hlavy. Potkal jsem řadu učitelů, které mě učili a vypadají pořád stejně dobře. Nic se tady nezměnilo. Na bruslích stál Daniel Kurovský poprvé ve 4 letech. Začínal v klubu SK Karviná, v 5. třídě přešel k havířovskému hokejovému klubu. Juniorku hrál za muže v Ostravě. Potom jsem dostal Lasostřince a to se neodmítá. Momentálně bych chtěl navázat na loňskou sezonu a být ještě více prospěšnější a produktivnější. Daniel Kurovský radí dětem, aby se šli za svými sny. Všechno je podle něho o píli a vytrvalosti. To je jedno, jaký sport hrajete, hlavně, že to dítě to bude bavit, protože se mi zdá, že za stolik dětí momentálně jako nesportuje nebo nemá takové cíle a bylo by pěkné, kdyby vlastně Česká republika měla daleko více dětí, které to dotáhnou výš a výš. Na závěr setkání hokejisty s dětmi proběhla i autogramiáda a společné focení. Tohle byla poslední reportáž dnešního Karvinského expresu. Děkuji vám za pozornost a těším se na shledání s vámi opět o víkendu. Do té doby se mějte moc hezky.